lidi a vítám vás u videa. Dneska si zahrajeme PUBG, což je taky netradiční video, protože moc PUBG nehraju. Před chvíli jsem ho, nebo ne, včera jsem ho chtěl streamovat, ale nějak mi to nešlo, takže dáme si jenom tak Livik, dáme si duo nebo solo. No, dáme si solo. Dáme si solo, Livik a dáme si kratší takhle videjka s minutou a dáme si zahrát Livik. Takže si dáme ten Livik a pokusím se nějak vyhrát, i když to nevidím moc. A tak uvidíme. Kolo. Yes. Další kolo. Na závěr si uděláme opening. 10 beden najednou. Možná ale. Tak. Doufám, že mě slyšíte. Určitě nezapomeňte na tomhle video dát like, případně odběr, jestli mě nesledujete. Bude tady vycházet určitě na tomhle kanále víc kontentu. A budu se vám to snažit určitě, abyste o to nepřišli, určitě dejte zvoneček. Ať o to přijdete a užijte si videjko. Ale jde to takhle. Určitě někde, víte co? Víte kam půjdu do waterfallu. Prostě kašlu na to, jdu sem prostě. Jdu tady, do toho waterfallu. Tamhle přesně dovnitř. Protože když tam půjdete, když tam půjdete, tak tam je dobrý loot, co tam bedne, takže určitě. A případně, kdyby se se mnou někdo chtěl zahrát, tak napište do chatu, přidáme se, dáme třeba duo. Okay. Jen tam. My jsme tam byli už 3. Než všichni ostatní. Jestli tam někdo jde do těch vodopádů. A uvidíme, no. Zatím pěkný landing. A nebo na střední. To tady je změnění, tady to bylo všechno menší. No pojď sem. Upgradem si. Teď. Máme N24 krásně upgradenutou. Co je tady? AKčko. No tady prostě je lootu krásně. Nádherně. Upgrademe se rovnou i AKčko. Trojková helma, no tak máme krásně. Počkejte, co je tady ještě? Tady taky loot koukám. Díky. Tady ještě je. Jo, ten naspět, tady to je upravený, no, to tady předtím bylo menší. To tady je větší. Máme N24, což se hodně hodí, ještě upgradenutý zbraně. Takže myslím, že je hodně v pořádku. Ale když jsem nekoukal, jestli někdo tady bude. A ziplina. Ten waterfall je jiný. To vím, že takhle nebylo, když jsem to hrál. Takový baťoch, krásně. Výbuch. Ok, tady už je to kroky. Myslím, že bych někoho uvidím, asi ne. No tak já myslím, že dobrý. Že jsme nějak nalůtěný. V pohodě. To jdem plavat. Jestli mě někdo zabije, jak budu pěkně nasranej, no. nikdo.
počkat na někoho, kdyby tady někdo šel třeba. Můžeme tam třeba skoupnout. Tady. Vím, že tamhle se střílá, není to nic přidaného. Center. To se změnilo. Tady, jo, jsou tady přidaný. Jsou tady přidaný nějaký městečka, nějaký malý. Protože ty vím, protože stable tam nebylo. Stable, nevím, jestli se to dočte. No, jsem to vzal. Nevím, vole. Jenom tady do toho. Mi říkej, že tohle nevylezeš, vole. No, vole, smyslem. Ty jsi zase idiot. Okay. Ten movement, ty vole, v PUBG, to je taky. To je taky něco, vole, když nevyskočí nic. Ale ani nic nevyskočí. A nebo jako... 49 peněz. Můžu to použít ještě jednou, slušná. Je to víc vyupgradeoval, že? Trošku MK. Srovnámku budu mít AKčko. No, prostě 6 peněz. Tyhle další věci stejně co nebude v těch krabicích. No. Tuhle část to jsem střelil. Ty vole MK furt tady všude. Ty se střílí. To Myčtejn, no. Tak můžeme zkouknout pak do Myčtejna, si tady vezmu jenom tu bernu. To z MK, nevadí. Takže si to smoukl si, no, proč ne? Ukaž mi to, je tady někde něco. Kámo, podle mě by dostal hity, když nastřelil do toho stromu posranýho. I need a weapon. To si fakt děláš prdel. Mě prostě někdo jde dozad, ne? Kámo, to fakt tvoj píče, kámo, fakt, vole. Neznávidím to.
Fakt vole, sorry vole lidi, ale vole. Já už to dneska vypnu, vole, protože fakt ty lidi jsou úplně vymaštěnci v té hře. Ty krysy, vole, pochcaný. Achy, vole. Prdele. Fakt už to nesnáším, už to nikdy nebudu hrát, vole. Ještě se tady zatočíme, tuhle sračku. Bože, by to dá Gčka. Skurvený. Snidole. Střelil bych si tady Gčka, vši. Máte někdo. Jenom kdybych měl, tak to tady zase vykoupím. Prostě ne. Prostě ne. Prostě ne. Si to nikde nemůžu koupit, třeba Gčka někde. Ale ne. Tady Star Fragments, to je. Okay. Tak já mám 4 třeba, vole. The depths. Já mám třeba 4. Já už chtěl někdy sehnat ty Gčka, na co je tohle? Jasný, vole. Rename card. Memories token. Asi nic, co tohle. No nic lidi, tak opening nebude příště, takže tohle je konec tohoto videa. Doufám, že jste se to užili jako já, protože já ne. Nasral jsem se a určitě nechte like, jak jsem říkal na začátku videa, takže uvidíme se u dalšího videa, tak čus.